Dobrý den, tohle jsou události Luďka Staňka, náš prezidentský speciál, další díl našeho prezidentského speciálu, ve kterém se společně podíváme na lidi, kteří by nám chtěli prezidentovat, na prezidentské kandidáty následující prezidentské volby. Tam bylo strašně slovo prezident. No to je jedno. Dnes se v našem pořadu konečně podíváme na kandidáta, který vnáší do prezidentské kampaně svěží závan čistého šílenství. Ano, tento díl je věnován Karlu Janečkovi. Média si Karla Janečka začala všímat někdy okolo roku 2011, kdy je okouzlil jeho příběh nadaného mladého muže, který vyvinul matematický algoritmus. Díky němuž pohádkově zbohatl na derivátových burzách. Typickým příkladem je tenhle článek, který vyšel na investičním webu. Karel Janeček, algoritmy mu vydělávají miliardy na lepší věci. Klikáním na počítače se na burze systematicky vydělávat nedá, říká úspěšný burzovní matematik a dnes především filantrop Karel Janeček, spoluvlastník firmy RSJ, která každý měsíc pomocí algoritmů vysokofrekvenčního obchodování zobchoduje neuvěřitelných 20 bilionů dolarů, čímž se řadí k největším makléřským firmám na derivátových burzách v Londýně a Chicagu. Janečkova image geniálního matematika a kladného hrdiny, který využívá svůj intelekt a peníze pro dobré věci, jako je podpora vědy a boj proti korupci, byla neodolatelná. Takhle rozjásaně o něm píše v roce 2011 Ištván Léko v magazínu Česká pozice. Hurá! Soud konečně zapsal protikorupční fond finančníka Karla Janečka. Tahle image mu vydržela poměrně dlouho. Jasně, bulvárními médii proběhlo pár jeho aférek. Doleželová potvrdila, že vztah s Janečkem kvůli další ženě ukončila. Jejich vztah utrpěl velkou újmu poté, co sám přiznal několikaletý vztah s další ženou. Ale tím, že si nabrknul královnu krásy a pak v médiích bezelstně prozradil celému národu i své královně krásy, že jí dlouhodobě zahýbá, si Karel Janeček vlastně jenom potvrdil image nonkonformního génia. Geniální lidé jsou přece výstřední. Albert Einstein třeba nenosil ponožky. Jenže Karel Janeček postupem času přestal být výstřední a začal být prostě jenom divnej. Například odešel z nadačního fondu Neuron na podporu vědeckého výzkumu, který zakládal, protože začal ostatním členům vědecké rady a mecenášům fondu furt dokola vnucovat svůj nápad, aby se k výpočtu finančních odměn pro oceněné vědce používal speciální matematický vzorec. Ale loni na podzim, kdy se Karel Janeček rozhodl sponzorovat obnovenou soutěž Český slavík, začalo být jasné, že Karel není ani výstřední, ani divnej. Začalo být jasné, že Karlovi mrdlo. Muži, i děti, i celé rodiny. Nařizujeme vám z vůle lidu. Nesmí se zpívat a nesmí se hrát. Děti se nesmí smát. Ano, to bylo to slavné slavnostní vyhlášení slavíků, na kterém Karel Janeček de facto zahájil svoji prezidentskou kampaň. Když představil veřejnosti Eňo Ňuňo klip, kde skáče z letadla jako výsadkář z dětského komiksu a zachraňuje zemi před hrůznou diktaturou, která se neštítí použít proti pandemii koronaviru. Považte lékařskou vědu! Ano, z matematika, který chtěl tolik podporovat rozvoj vědy, se stal bojovník proti očkování a trochu ujetý ezoterik. Což bylo moc nejen na nadační fond Neuron, který se od Janečka definitivně distancoval, ale i na televizi Nova, která českého slavíka vysílala. Miliardář Janeček má s nemístnou politickou agitací útrum. Přišel o slavíka. Bylo jasné, že Karel Janeček začíná pracovat na něčem velkém, že si začíná budovat svůj vlastní pomník, co by monumentálního trouby. Skutečné rozměry tohoto díla jsme začínali tušit krátce po začátku války na Ukrajině, kdy ruská armáda stála na předměstí Kyjeva. Zdálo se, že pád města a pád ukrajinské vlády je otázkou pouhých hodin. A prezident Zelenský, kterému šlo o život, se odmítl nechat evakuovat. Tohle velké a statečné gesto státníka, který v nejtěžší chvíli neopustí svůj národ a je ochotný bojovat až do konce, bylo Karlu Janečkovi blízké. Připomínalo mu něco, co on sám dělá každou neděli.
Cením si Zelenského, i já jsem zažil situace na hraně, třeba kolem seskoků padákem, říká prezidentský kandidát Janeček. A pak přišly takovéhle plakáty. Plakáty, kde Karel udělal stojku, abychom mu uvěřili, že odluží děti v exekuci. A pak přišla nyní už legendární reportáž Václava Dolejšího pro Seznam zprávy, kterému prezidentský kandidát Janeček poskytl rozhovor, zatímco dělal stojku. A jako dokáže to v nějaký smysl rozšířit vědomí a tak, no. Pak přesvědčoval turisty i čtenáře Seznam zpráv, že klíčovou hodnotou, kterou on, prezident Karel Janeček, přinese na Pražský hrad, je hra Mateso. Jdu. Mateso, fantastická hra, můžu vám ukázat, budu teď vysvětlovat. Matematické pekseso. Ne, kdo to vymyslel, tu hru? To je produkt nadace Science20 a můj nadace. Jdeme na Mateso. No, jako mes. Matematicky. To je mini verze Matesa. Nazýváme to Atomateso, 10^-18. Jo? Máme milimikro na to, pikofem to a to. Tak. A je to tohle mini Mateso. Hrajeme Pekseso s číslama. Já bych vám spíš doporučil, vemte sem nějaký dítě. To bude opravdu asi lepší a přínosnější. To je... Půjde do školy, no tak ještě než půjde do školy, tak ji naučte Mateso. To je Pekseso, Pekseso s číslama. Tady začíná jedno dětské trauma. Tady mimochodem si všimni, tyhle to jsou jako 2x2, to je 2x2, teda jo, 2x2 to jsou, proto jsou kulatý. A to je nějaká jiná jednička, protože 1x1 je 1. Chudá klučička. Chudá, to máš, to vůbec nerozumí. Mně to právě přišlo, že na každou bolest máte jediný lék, Mateso. Ale Mateso je ten nejlepší lék, věřím tomu, no, co znám, nejlepší lék na to, aby se v dětech dokázalo rozvinout kritické myšlení. Já se ptám, bude to stačit? Tato synergie, umět propojit, jak by se řeklo, srdce a mozek. A už jsme u synergii. A víte, co je vrcholná synergie? Když vystrčíte na kolem jdoucího pekáč buchet a vyzvete ho, aby vás do něj mlátil. Mateso. Mateso. A to Mateso. Na Mateso. Já s Matesem taky. Hej. To byl triumfální chechot budoucí české hlavy státu, jestli Karlovi ty jeho propočty vyjdou. A byl by v tom čert, aby mu to nevyšlo. Protože těch státnických dovedností má Karel mnohem víc. Já jsem samozřejmě očekával to, že když předvedu to portfolium nějakých dovedností, mezi které patří jízda na jednokolce a upozorním bez gyroskopu, na který se člověk musí udržet, extrémně těžká rovnováha, tak by bylo jasné, že se objeví lidé, kteří to budou zesměšňovat, protože to je něco, co umí pouze cirkusáci, že? Ale to jsem čekal, já to vlastně, dle mého očekávání se to stalo a já jsem za to si způsobem rád, protože pro mě to je jeden z aspektů, který nasvěcuje tu moderní společnost a který něco ukazuje. Lidé, kteří se trošku tím pohybem zabývají, tak ví, jak je to velmi extrémně těžká věc a já to konec konců ve své kampani můžu využít, protože já můžu poukázat na to, co se v naší společnosti děje. Ano, Karel nespadne z jednokolky a tím nasvěcuje tu dnešní společnost. Nedá se svítit, tak to prostě je. A proto si ho ta dnešní společnost zvolí prezidentem. Aby byla jako nasvícená. Mimo to Karel Janeček během rozhovoru poukázal i na to, co se děje v naší společnosti, když člověk nepoužívá antiperspirant. To je moje přesvědčení, nemusíte se mnou souhlasit. Ano, pod těmi mokrými fleky na košili spoceného Janečka se právě bouřlivě rozvíjí společnost a kultura miliard bakterií, které možná Karlovi Janečkovi z vděčnosti poradili, ať se společností lidí raději schází ve virtuální realitě. Asi vás nepřekvapí, že i v případě virtuální reality mám odvahu hledat nové cesty, které se nebojím realizovat. Někteří politici již virtuální světy ve svých kampaních využili. Pokud je mi ale známo, jsem prvním prezidentským kandidátem na světě, který Metaverse využije ve své kampani. Toto je první tisková konference prezidentského kandidáta živě z virtuální reality. Těší mě, že mohu posouvat hranice a poukazovat touto cestou na nutné celospolečenské změny. A to nejen v souvislosti s moderními technologiemi. Na Karlu Janečkovi je nejlepší, jak dokáže být sám ze sebe nadšenej.
Člověk jen fascinovaně zírá, jak na sebe Karel Janeček fascinovaně zírá. Jak v sobě objevuje génia, matematika, vědce, dobyvatele finančních trhů, miliardáře, thaiboxera, akrobata, bojovníka proti korupci, Dona Juana, státníka, vizionáře a průkopníka. Uvnitř hlavy Karla Janečka vznikl dětský svět kreslených komiksových hrdinů, do kterého Karel Janeček jednoho dne odešel a zabouchl za sebou dveře. Mimochodem, proč má za sebou v té virtuální realitě ty skály s těma zakrslejma jehličnanama? Jsou to borovice? Jakože to symbolizuje ty bory, co šumí po skalinách? Nebo tím chce jenom sdělit, že je to zatím v háji? Protože co se podpisů týče, tak v háji zatím je. Janeček nemá dost podpisů, osloví i senátory. Začne u odvážné bojovnice Zvěrtek Hamplové. Ano, Karlu Janečkovi, který rozjel prezidentskou kampaň vlastně už loni na podzim, na tom již zmiňovaném předávání českých slavíků, chybí necelé 3 týdny před koncem termínu 10 000 podpisů, které potřebuje, aby mohl vůbec kandidovat. Ale zase umí jezdit na jednokolce. Ale není schopnost nazbírat včas potřebný počet podpisů důležitější informací o schopnostech vykonávat prezidentský úřad, než schopnost udělat stojku nebo nespadnout z jednokolky? Ale co vás nemá? Navíc toho může zachránit, když ukecá ke své podpoře 10 senátorů. Že začne u Janičky z Virtek Hamplové není náhoda. Tyhle dva to k sobě táhne už delší dobu. Krásná včerejší momentka sponzora demonstrace pana Janečka, mimochodem sponzor Milionu chvilek a svého času TOP 09, v obětí s vděčnou paní Hamplovou. Tady je zachytil fotograf na tom velkém zářijovém sletu českých dezolátů na Václaváku. Jak vidíte, ta chemie tam je. Což znovu potvrdil v nedávné reportáži deníku N, která má mimochodem boží titulek. A rodičům řekněte, ať mě volí. Jak se Janeček s pomocí matematického penicilínu chystá na kolaps civilizace. V ní tvrdí, že poster girl českých dezinformátorů a šiřitelka konspiračních bludů Jana Zvěrtek-Hamplová pro něj byla inspirací. Ona je odvážná bojovnice za svobodu a pravdu a dal bych za ní ruku do ohně. Bojuje proti stávajícím strukturám, líčí Janeček nadšeně. Podle něj je spojuje, že jsou oba nálepkováni a že je pronásleduje novodobá inkvizice. Přesně! Novodobá inkvizice! A když jsme u těch bojovníků za svobodu, pronásledovaných inkvizicí, před pár dny se u Karlova podpisového stánku zastavil Lukáš Polert, který o tom podal zprávu na svém Facebooku. A ta stojí za přečtení. Potkal jsem kandidáta na prezidenta Karla Janečka. Přímo uprostřed křižovatky Anděl stál neohrožený Karel Janeček, komunikoval s několika lidmi naraz a smál se na svět. Myslím, že měl dobrou náladu a vysvětloval mi pravidla kandidatury na prezidenta a jeho důvody. Schání podpisy, aby se mohl zúčastnit debat s ostatními kandidáty a říkal, bude to snadné, protože já mám jasné a neprůstřelné argumenty. Jelikož máme přímo volbu, každý správný občan by si měl zkusit kandidovat na prezidenta alespoň jednou za život. Na chvíli se zastavit, zamyslet se, zvážit přínos pro stát a hlavně něco prezidentského může sdělit celé republice. Tato také zváží a odpoví počtem hlasů ke zvolení. Sám bych kandidovat nechtěl, protože kromě sebe nemám odvahu nikoho dalšího reprezentovat jako prezident celou republiku. Navíc nemám v klopě trikoloru a v srdci lva se dvěma ocasy. Každý správný občan by měl zkusit kandidovat na prezidenta? Nemám v srdci lva se dvěma ocasy? Tohle je celý, naprosto čirý, bad shit, crazy šílenství. Ale já vás varoval. Karel Janeček přináší do prezidentské volby závan čirého šílenství. A to čiré šílenství je evidentně nakažlivý. Počkejte, nikam nechoďte, máme toho pro vás mnohem víc. A to i tady na YouTube. Jo, třeba tohle video je super, tohle taky určitě, a tohle taky určitě. No, a vždycky mají premiéru po 18. hodině u nás na MOL TV. Takže nás nezapomeňte odbírat, a to jak tady na YouTube, tak na MOL TV. Tak, a to je všechno. A dávejte na sebe pozor.